Špičková teoretická i praktická příprava studentů a vybavení, které v České republice nemá konkurenci. Právě tím je výjimečná Střední průmyslová škola a obchodní akademie Uherský Brod. V oblasti technického vzdělávání Střední průmyslová škola nabízí 3 studijní obory. Strojírenství, mechanik elektrotechnik a technické liceum. Škola je výjimečná především svým jedinečným vybavením, přístupem ke studentům a svými výsledky. To vše našim absolventům dává značnou konkurenční výhodu, především v uplatnění na trhu práce, popřípadě v dalším studiu na vysokých školách. V oboru strojírenství se škola soustředí na počítačové konstruování a modelování. Důkazem toho, že studenty učení baví, jsou jejich úspěchy. Podařilo se mi vyhrát první místo na brněnském veletrhu v programu Heidenhain. Významnou oblastí strojařiny je i svařování a metrologie. Odborná výuka probíhá v nadčasových laboratořích. Součástí školy je i Centrum pro výuku high technologií, které umožňuje sledovat 3D projekce, nabízí trojrozměrný tisk nebo 3D skenovací rameno. Unikátní budova láká četné exkurze. Jedinečnou techniku využívají také studenti oboru mechanik elektrotechnik. Vzdělávají se v učebnách SMT technologií, seznamují se s automatizací, programují chodící roboty a pracují ve specializované 3D učebně. Vytváříme aplikaci, která je pro mobilní telefony, pro chytré telefony, která se používá pro náhled rozvrhu, náhled suplování. A studenti aplikaci dál zdokonalují. Vše, co nabízí Uherskobrodská střední průmyslová škola, mohou zájemci zhlédnout v rámci dnů otevřených dveří 29. a 30. listopadu.